Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z The Sims 4 a nám se povedlo uvařit výborný míchaný vajíčka. Hezky to září, bliká, svítí to hezky. Je sebevědomý, kompetentní kuchař, výborně, tak konečně se neotrávíme. A co pak máme dál za tady bonusy? Mátové osvěžení. Vyčistili jsme si zuby, to je taky dost po několika dnech. A je šťastný, protože to bylo celkem chutné, výborně. Uklidíme po sobě, nebudeme čuníci a je soustředěný, protože máme vlastnost geniální. Jsme geniální, takže se můžeme soustředit. Soustředíme se přesně v ten správný okamžik, za 2 hodiny jen do práce, tak bychom si mohli ještě hoďku psát, procvičovat psaní. Nebudeš čučet na televizi. Ne, ne, procvičovat. Jo, procvičuj. A tohle mě teda štve to rádio, tak půjdem tady bokem, ať to není tolik slyšet. A ono to je úplně jedno. V minulém díle jsem říkal, že se podíváme... Jasně, za hodinu musím do práce. Že se podíváme do města, to se taky podíváme. On si odskočí na chvilku do práce teda. Jo, tady jsme si dali ten plakát toho, jakože Harryho Pottera. A kolik máme vůbec hodin? Je 10, v 11 musíme do práce, takže budeme psát. Trochu to urychlíme. Nebudeme se zdržovat u těchto maličkostí. To jsem si stejně říkal, že bychom to mohli odbít mimo natáčení, některé tyhle tréninky. Mazej do práce, chlape. Už to vypni. Už z toho napsal dost. Já vím, že to je hrozný, že tě odtahuju uprostřed psaní, ale... Sám to nemám rád, ale hold, musíš do práce. Tak šup. Co ty vůbec děláš? Asistent spisovatele. Vzhledem k tomu, že jsme pokročili, máme výkon maximální a... procvičovali jsme pilně psaní, tak bychom se mohli dočkat nějakého povýšení. Uvidíme, snad se to povede. Už nemáme svěží dech, už nejsme ani šťastní a už nám vyprchala radost z toho jídla. Tak, když se vracíme, abychom se mohli podívat do města, říkal jsem si, že bychom mohli dostat povýšení a dostali jsme. Jsme blogeři tentokrát. Zábava. Pojďme si dát něco rychlého k jídlu. Nějakou sváču. Dát si rychlé jídlo. Dáme si jenom nějaký cereálie. Jsme blogeři tentokrát. Nebo teďko. 32 peněz za hodinu. Dobrý, to jsme dostali přidáno. To je super. Co teď? Co musíme udělat? Dosáhnout druhé úrovně v dovednosti psaní. To se nám povedlo už. To už máme s předstihem. Teď musíme napsat knihu. Výborně. Takže se místo procvičování, zřejmě psaní, pustíme do nějaké knihy. Ono vzhledem k tomu, že to máme poměrně na nízkém levelu, tak to bude ta kniha stát asi za prd, ale nedá se nic dělat. Chceme rychle povýšit, abychom měli nějaký prachy a mohli si pořídit hezčí věci. Koukám, že jsme dostali i jednorázový prašule nějakou odměnu, takže to se bude hodit, koupíme si nějaký nový nábytek, asi možná televizi novou, to myslím, že bude dobrý. Tak a budeme potřebovat zvýšit výkon, dobrý, to se nám pak povede, teď se budeme dát sem do mobilu a budeme cestovat. Cestovat budeme totiž po městě, ono město, v Sims 3 to bylo takové město. Město jako opravdu město. Tady to máte rozdělený do takových zón, kdy máte muzeum, noční klub, modrá ústřice a modrá ústřice. Já jsem viděl policejní akademii a to nebyl dobrý noční klub. Já se tam bojím jít, ale teďka fakt. Ach jo. Hybná síla, posilovna a máme tu knihovnu. Že bychom si zašli do knihovny, tam bychom se mohli seznámit s někým. Nechci najíždět tady na ten baráček dole, protože by se prozradilo, kdo tam bydlí, takže doufám, že se mi nepodařilo a nepodaří na něj omylem najet. To bychom pak zkazili překvapení, protože to se dozvíte v příštím těle, kdo tam bydlí.
Na to se podíváme. Je tady park rozkvetlé magnolie. Pojďme do knihovny asi zatím. Pojďme se podívat do knihovny. Byl jsem zatím v posilovně s Bobem. To bylo mimo natáčení. A podíváme se do knihovny s Danem. Je to přece jenom knihomol, píše, tak jednak se mu tam bude líbit a jednak by tam mohl najít i někoho, kdo má podobné zájmy, nějakou spřízněnou duši. Koukám, že se to nahrává nějak dlouho, i když teda musím říct, že Sims 4 je daleko líp optimalizovaný než předešlý díl, než trojka. To byla docela hrůza. Čtyřka je poměrně slušně optimalizovaná. Co nám chybí? Chybí nám záchod. Sakra. Máte tady nějaké veřejné WC v knihovně? To bude docela... mají, super. Tak rychle na záchod. Do knihovny prvé na záchod teda. A pak se tady s někým pobavíme asi. Koho tady máme? Máme tady Kateřinu Dolejší. Ty jména jsou, ty mě fascinují. Kamila Kučerová. Marián Uhlíř. Marie Švandová, Petra, co to bylo, Granátová, to už to má trochu za sebou, teda vypadá starší, ale tady jaksi ty starší lidi nějak moc nejsou zatím. Pojďme se nějak tady zblížit s někým, tady vypadá Klára Rambousková, s Rambouskou, budeme mít malý Rambouska, Rambousky pak. Marie Švandová, tahle slečna vypadá, no tak on si sedne hnedka ke kompu. Co tam děláš? Ty jdeš do knihovny hrát fotbal. Tak. Majo pluš mizl? Co znamená majo pluš mizl? Jabahorn. Dobrý. Koukám, že zábava se mu zvedá, hezky vyzdobeno, no je to tady pěkně vyzdobeno. Mají to pěkné, jen co je pravda. Ty koberce jsou fajn, se mi líbí. Taky si možná nějaký pořídím, akorát ty knížky teda nemusí dávat na zem. Kolik je vůbec hodin? 21 hodin, to má ještě v knihovně otevřeno. Co to je za stůl tohle? Nějaký psací stůl? Půjdeme se asi jen tak pro zajímavost podívat do té modré ústřice, protože... šachy jsou tady, můžeme si pak s tím zahrát. Výborně. Pojďme se kouknout do té modré ústřice. Číst Mašinka Jonáš. Ty chceš být spisovatel a čteš Mašinku Jonáše. Nějakého Dostojevského, Tolstoje, Remarka, něco takového, ne? Mašinku Jonáše. Autor kníže Ignor Mrakomor. Jdem do modré ústřice. To ne, prostě knihovna. Pojďme se podívat do modrý ústřice. Ale vím si to, když tak sebou tu knížku, si to nemůžeš půjčit, nebo? Ne, nemůžeš si to půjčit. To je telefon, to vypadá jak tablet pomalu. Tak co bude? Šup, jdeme, cestujeme. Kalibrujeme výkyvy nálad. Pojďme do modrý ústřice. Riskneme to, já jenom doufám, že tam nebudou všichni v kůži a nebudou mít tetování na rameni, nebudou mít kotvu a nebudou to všichni námořníci. To by bylo hodně zlý asi. Abychom tam moc dlouho nepobili. No. A teď se nám to bude asi zase dlouho loadovat, tak uvidíme, jestli to bude moc dlouho. Když to bude moc dlouho, tak to nějak sestříhám. Ale vypadá, že už to bude každou chvilku. Výborně. Dokonce tu máme nějakou slečnu. Eliza Pancakesová. Mám rád pancakey. A jediná slečna v baru. Tak se pojďme představit. Přátelské představení. Já jsem ještě neviděl zepředu. Ono je kolikrát lepší se neotáčet. Ona myslí na odpadky. Ale plešoune, mazej. Tady se chci bavit o penězích. Dobrá hudba. Trošku hubená. Blue. Šmazl. Nadšeně vyprávět o novém seriálu.
uděláme jí upřímný kompliment. Upřímný kompliment, vždycky máš hezký zuby. To je opravdu kompliment. Au. Trošku laškuje s náma. Eliza. Rozradostníme jí den. Vypadá to, že se nám to zvedá. Teda myslím, to charisma. Nic jiného se nám zatím nezvedá. Na co vy nemyslíte? Zeptat se, jak se má. Probírat herní strategie. To myslím, že není dobrá strategie probírat hry na prvním rande. A ono to není ani rande. Vyprávět poutavou historku. Aspoň máme stejný hudební vkus, to je dobrý. Zeptat se, jak se má. Ženy o sobě rády povídají, tak se zeptáme, jak se má. Ale odpadky bychom probírat nemuseli. Odhalit geniální vynález. Upřímný kompliment, nebudem to přehánět s komplimentama. Poznat. Vyprávět ti o houpicích, to ne. Budeme jí poznat. Daniel zjistil, že Eliza má následující vlastnost. Perfekcionistka. To je zajímavé. Třeba nám uklidí. Naaranžuje parád. Tyjo, těch vlastností už mám docela dost bonusů. Super tóny. Počkej, kam jdeš? Tyjo, povídej si s Elizou. Tak ti to šlo. Kurňa. Jo, on šel objednat nějaký chlast. Dobrý. Ale jenom pro sebe asi. Dobrý, jo. Ale nechceš objednat něco Elize, hrubé představení. Změnili se barmani. Dobrý. Přátelské představení. Viara, jak se jmenuje? Adela. Kam zase jde? To tady jako barmani nepracují, nebo co? Ona si jde sednout. Ona moc asi nepracuje. Hele, zavazíš. Zestu Johnny. Vypadni. Vagofruč. No, pojď sem. No, výborně. Upřímný kompliment. Ale co se sem cpeš, kamaráde? Já si tady povídám s Adelou. Podělit se o kreativní nápady. Nevím, ještě by nám je ukradla. Ale odpal, chlape. Bzučák, cože? To se asi baví o Bobovi. Ten má rád bzučáky. Objednat bramburky, probírat klepy, objednáme cukrábič, žeton, francouzák, Richport, Božkůveněv, Mořská vlnka, Simovica. To by nebylo dobrý ráno, kdybychom si objednali Simovicu. Tož taková ta Simovica, to je tvrdé pití. Starosimská, pošušňání pro mozeček. Za sto, ty bláho. Ne, dáme si francouzáka. Enfora, no jasně, Enfora. Kam jdeš? Můžu ti objednat pití? Další možnosti. Nemůžu. Ale ona si přisedla, dobrý. Jsi si jenom odskočila. Tady to jede, pořádně. Energie. Už nám docela klesá. Šmůdy bubu, šmůdy důbu. Ajci, kamarád.
Koukám, že jsem zdrojem zábavy tady, tak to je fajn. Kam jdeš? Proč se prohazujou takhle? Co to je, jako škatulata nebo co? Habušár, no jasně, proč ne habušár? Ty jdem do práce, za dva dny můžem pařit. Počkej, mám prachy na to? Nemám prachy na to. Na nápoj s energií, instantní energie, instantní hygiena, instantní zábava. Mám jako nějakou instantní energii? Nemáme, co? Nemáme. Flirtovací, počkej, a nemáme něco v inventáři? V inventáři máme akorát ty šutry. To asi nikomu dávat nebudeme. Piguna. Co pak jsme tady? Jsme unavení. Nemůžeš si dát nějaký energiťák? Nějaký rozradostní den? Proč ne? Třeba bude Eliza žárlit. A ono. Alice je velmi šťastná. Jak to, že se ještě neznáme? Teď jsme si teďka poznali. Další možnosti. Objednat nápoje pro skupinu. Můžu objednat? Pro všechny, jakoby? Nemůžu asi, co? Ale dáme si... Jo, pro skupinu jako pro vše. Koukám, že ta cena se zvedla docela. Tak, ale budeme se krotit, dáme si cukra bič, jo. Pro všechny. Cože? Proč? Daniel zjistil, že Adele má na svojí celosu zla. Co? Proč mě nemají... Co? Proč mě nemáte rádi? Zest je hravý. Adele je šťastná. Adele je sostr... Jak to, že tady... Další úroveň. Získal dovedna z komedie. Výborně. Druhá úroveň komedie. Můžu si třeba jako zatancovat? Počkej, tak já jsem vám všem koupil pití a vy jste mě jako ignorovali, jo. Koukám, že kap leze za ten, proč leze za ten bar? Kam zmizlo to pití? No nic, hele. Už je docela unavený, nemůžem si koupit lektvar. Takže se asi rozloučíme. Což nemůžeme. Ale můžu objednat nápoj. Jo, jako ty osobě můžu objednat nápoj. A jak to, že jsem nemohl objednat... Kde je ona? Ona odešla. Dobrý, no. Tak jo, ale... Jedem domů. No se pře... To bylo teda rychlý převlečení. Dobrý, no. Jedem domů. Vydejte pápa. Loučíme se. Už je pozdě. 3 hodiny ráno, ty bláhu. 3 hodiny ráno. Ou, teď jsem ale nejel na ten barák. Bacha. Tak, jdem domů. Tohle byl docela úspěch. Barom modrý ústřici, tam je docela prča. Mohli bychom se pak zajet ještě podívat někdy do muzea. Asi do posilky, ale spíš posilka je poměrně nuda, tam se nic neděje, tam akorát cvičíte, občas někým pokecáte a jinak nic, takže to udělám spíš mimo nahrávání, že si tam půjdu zacvičit, aby to nebylo takový máslo. A energie, hygiena, hele, pojď se rychle osprchovat, sprcha hlubavá, rychlá sprcha, rychle se osprchuj a půjdeš chrnět. Protože sotva jdeš, teda. To bude teda pěkně drahý účet za elektřinu. Už mi furt jde to rádio. Můžu tam naladit nějaký to blues, protože to bylo fakt dobrý. To se mi hodně líbilo. A... Koukám, že jemu se to tak líbilo, protože si zpívá. Uminu a dvaja. Dobrý, tak rychle už se dosprchuj, jinak tam má je sebou flák, než tý sprše. Jsi tak unavený, že... Hurá, osprchovaný. A spát. Nuž, kli. Co máme? Osvěžující sprcha, výborně.
Hluboké spojení. S kým jsme se hluboce spojili? To by mě teda zajímalo. Ono to všechno mizí nejdřív, než to stihnu přečíst. Osvěžující a hluboké spojení už je v čudu. Dobrý. Už se nedozvíme, s kým jsme se hluboce spojili. Buď to byla Barbanka, asi ne. A nebo to byla Eliza, to spíš. Chudák se probudil brzo, musí rychle na záchod. To tak dělej, tak tam dí, ne? Žíš, snad umíš jít na hajzl sám. Oh, ježišmarja, co mu je? Bolavá záda. Ta materace je opravdu měkoučka, asi jako beton. Nová postel. Novou postel koupíme. Hladový a novou postel. Umýt ruce, vyčistit zuby. Podávat branč, dát si branč. Michana vajíčka. Ty se nám minule povedli, tak uděláme zdova. Takže takhle. Pak možná vlezem ještě znovu do sprchy, jak to tak vidím. Uvidíme. Ty zuby snad budou stačit. A podíváme se, co můžeme koupit za postel. Co my máme? Máme tuhle hrůzu za 430 peněz. To jsou všechny naše prachy. Tak já nevím. Ty všechny jsou hnusný totiž. Hnusná stodolní postel. Moderní kokon. Já můžu si koupit jenom jako novou matračku třeba. Musím kupovat celou novou postel. Zase mi přijde zbytečný kupovat jenom takhle jedno lůžko. Je to dvou lůžko. Takže energie a nepohodlí. Nepohodlí jako kolik nepohodlí? Tam nic není, tady je nepohodlí 1. Úleva od stresu 1, energie 4. Úleva od nepohodlí. Tak koupíme zatím tady stodolní postel. A nebo koupíme dvoj postel, pohodový spáč už. Už koupíme pohodový spáče. Nebudem to... Nebudem troškařit. To je už 13, to už je moc. Vodovýho spáče. Teď otázka, jakou baru? To je samý šíle. Wow. Ne. Možná. Ne. Ne. Tohle. To je jediný, co tady je tak normální. Tak. Dobrý. No a postel zakoupena. Což samozřejmě nebudeme mít prachy zase na televizi. Takže bude muset rychle povýšit. Bude muset napsat knihu. Pane jo, umít. Budeš muset umýt, teda to je tak zašpiněný, že to je, on to mě je rovnou. Pak smělý dva. To je jedno. Necháme ho, ať si dělá, co chce. Každopádně tohle bude pro tuhle epizodu všechno. Seznámili jsme se, podívali jsme se do města, respektive do knihovny chvilku a do báru. Příště se podíváme, co za tajemné sousedy sídlí zde. Tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau. A abych vás moc nenapínal, tak malá chutnávka. Sam Winchester, Dean Winchester, jsou to lovci duchů. Mí sousedí jsou lovci duchů.